je právě teďka při restauraci kací, což je zajíždě Matouš Rybář a za ní 206, Nikola Hajduková, třetí pozice 190, Martin Andrný, dále 194, Lubor Vaněk. Tak a je... A máme start kategorie kluci 3 a 4 roky. Martin Dostál, Maxim Mareček, Mikuláš Grok, Sebastian Jaroš, Adam Král, Vítek Zuzák, Michal Berka. No, takže dámy a pánové, máme tady rajdera, lídra této kategorie s číslem 34 a nejdrýmý jiný než Akademie cyklistů sportu. Martin Dostál, dámy a pánové, Martin Dostál s úsměvem a s přehledem právě teďka dojíždí tu jeho kategorii a docela za ní nechal ještě své soupeře za velkým odstupem, ale to je neskutečný sprint. Dokonce, dámy a pánové, vidíte to nahoře ze sedla, dupe, tady to je souboj 152, takže Sebastian Jaroš, čistý sport a za ním 146, Maxim Mareček, 147, Mikuláš Groch, to by jsme měli čtyřku závodníků právě teďka v cíli. 165, Adam Král, taky v sedle, zakleslej, zalítá, dupe do cíle, takže to jsou pětice, pokud jsem měl pětice závodníků, kteří právě v tuto chvíli dojeli do cíle. Dále ještě tady mám 201, a to už je dáma Adélka Klimentová, Psychology Nordbike Club, dále 212. Michael Berka, takže Michael Berka právě teďka taky dojíždí do cíle, ale ještě máme, dámy a pánové, několik závodníků na trati, takže ještě nešetřte potleskem a pojďte podpořit tyto závodníky. Byť dojíždějí třeba trošku pozdálí, ale můžou to být závodníci, kteří jedou svůj první, ale úplně první závod v životě a my tě tady vítáme. Dámy a pánové, tohle jsou slzíčky štěstí, protože tato dáma to má právě teďka za sebou. Takže neskutečný výkon. A tady vidíte, že i ty zadní pozice 193, což je Petra Klejzelová, právě teďka dojíždí do cíle a i tak má úsměv ve tváři. Tak my máme duetu, pokud se jim další kategorii. Samozřejmě všichni si můžete společně dát high five, všichni jste to zvládli, já vám gratuluju. Ještě jeden, dámy a pánové, takže ještě bych poprosil, dávejte pozor na trati, protože ještě tady máme jednoho závodníka, spíše závodnici, takže pojďte i jí pospůsobit. Do startu. A všechno je připraveno, 10, 9, 8, tady už jsme měli trošku kolizu, to se stává, rajdři naskočí a jedou dál. Mají ještě možnost rovnat 21 rajdů právě teďka na jejich závodní trati na dvou okruzích 400 metrů. My dáme v dálce, už uvidíme jednotlivý závodníky. Na tu kategorii vyhrál Daniel Kovář. Právě teď, takže dámy a pánové, zatleskejte našemu vítězi. Samozřejmě poprosím, abyste se řadili ke straně té dojezdové brány, ať nám nedojde k nějaké kolizi. Další závodník právě teďka obsadil svoji stříbrnou pozici a je to Martin Hruda a za ním Jonáš Janovský. A tady máme ještě čtvrtou, pátou a šestou pozici. 158. Tomáš Vajt, stíhaný 189, a to je Filip Andrlík. No a šestá pozice, osmá Prokop Širc. Tak závodníci opravdu někteří to mají plný boty, protože dojeli do cíle a takřka úplně odpadli do strany. Já poprosím jenom rodiče, abyste vždycky se odebrali malinko stranou, protože závodníci nám stále ještě dojíždí na těch zbylých pozicích, stále ještě nemáme obsazenou 13, 14 a tak dále. Pozice tady vidíte už, ale dámy a pánové, tady velký atak ještě v cíli, ale nevyšlo to. Nakonec Tomáš Fousek si udržel 14. pozici, Matias Petr 13 a Teodor Tys 15, ale dámy a pánové, to byl opravdu ještě finálový atak.
tak, jak tak se říká pro diváci, ale úplně to nevyšlo a ty příčky jsou stále tak, jak to bylo rozjeto už tady v té cílové rovince. Tak my máme 18 radních cílí, 20 na 4, 3, 2, 1, start! Je dvoukolého okruhu, 800 metrů dlouhý závodní okruh dohromady. Máme tady samozřejmě i vítězku Čertu Pánu 2019, dále druhé, třetí, čtvrté místo. Závodnice, která si jede pro své vítězství, Julie Vítková, bajku město Touškov, právě teďka v cíli, takže první místo putuje tady domácí rajderce. No a dále sever Čech, Ústí nad Labem, Akademie cyklistických sportů na druhé pozici Andrea Dostálová a tady ještě třetí, čtvrtá pozice Rozálie Získalová, čtvrtá Eliška Šusová a pětku Barbora Štefová a Julie Girgalová. Takže to máme 6 závodnic, 7 Hana Bartíková ještě je taky v tuto chvíli v cíli, ale ještě nekončíme, protože závod nám stále probíhá. Nebojeme jenom o první pozice, ale bojeme o to nejlepší umístění samozřejmě. Takže Veronika Hojdová, Ema Štrofová. Ale pojďte, dámy a pánové, potvrďte jich 68, 199, 10 nám a Plzeňačka Amálie Máková a 11 Tereza Šperlová. To už jsou závodnice, které jedou na více 45 sekundovou ztrátu na první Julie Vítkovou, rodačku bajku město Touškov. Takže reprezentantka tady místních organizátorů. Takže nasazené závodnice potvrdily svoje kvality přesně tak, jak tady byly podle českého poháru. Julie Vítková, bajku město Touškov první místo, Alda Dostálová, Akademie cyklistických sportů a Rozálie Získalová třetí místo Profi Sport Dep. Takže skoro tak, jak jsme měli tady dnes. Mění pořadí 39. A je to Veronika Fousková. O, nepříjemný pád u cíli. Eliško, stávej, pojďte, podpořte Elišku velkým potleskem. Utíkej, utíkej, utíkej. Zamotaný řídítka. Ber kolo, musí jít kolo, protože právě teďka tě předá Františka Hornová Akademie cyklistických sportů. Dámy a pánové, tak tohle to bylo hodně, hodně nepříjemný. 5 metrů před cílem, nepříjemný pád. Verča Fousková, tak úplně se jí to nepovedlo. Tak rychle, Verčo, vem kolo, dojď to do cíle, protože právě teďka nám dojíždí bronzová pozice. A není to nikdo jiný než Anna-Marie Cikáková, Julie Rothbauerová, Pavlína Kejzlarová, Eliška Lašková. 6. pozice. Dámy a pánové, pojďte, ještě nemáme ani uzavřenou 10. 7. Sofie Drongová, 8. Hana Kameníková, 9. Elena Pavlíková, Natálie Štrofová nám uzavírá tu 10. Karolínka Černá, 11. Kristiana Knoblochová, Ivar CS Autor Team, 12. pozice. 13. pozice na svém růžovém racebajku se 121, teda RBčku. Právě teďka. 5, 4, 3, 2, 1, stoj! A máme ostatováno kategorii kluků 7 až 8 let, 27 rajdu právě teďka na těch 16 metrů dlouhý závodní okruh. Když se podíváme na position s 20, to je auto Škoda Mladá Boleslav, Oliver Lover a za ním se 40 Samuel Zítka Bike Team Nové Město na Moravě. Právě teďka můžou slavit. Zlatá a stříbrná pozice je v cíli, rozestup, ztráta 3 vteřiny a 2 desetiny sekundy, zhruba o 5 desetin sekundy oproti tomu předchozímu kolu. Oliver Lodr tak, jak vystartoval, tak si držel
tu pozici. A tady Marek Semerát, cyklist Trek Mercedes-Benz Praha. Právě teďka, Máro, dávej si pozor na ty zvednutý řídítka, protože to už jsme tady jednou měli. A na čtvrté pozici nám teďka dojíždí Robin Vašíček, Adastra Cycling, ztráta 35 sekund na prvního Olivera. Kdyby chtěl ještě atakovat tu třetí pozici, tak by Robin musel o 5 sekund zrychlit tempo. 5 sekund na takhle krátké 1600 metry. No a tady ještě máme závěrečný panel. Matěj Málek za to vzal a svýho týmového kolegu předjel o několik pár desetin sekundy, ale je to tak, takže pátá pozice Ondřej Hejzek, Ondřej Dobrý šestá, sedmá Robin Baza a Filip Ruman devítka. Tak, město Touškov, černo-oranžový dres nám teďka na samotný. Starta podle pravidel cyklistiky, takže na pist rozhodčího. Jedeme! Tak to bylo vyšívané, pánové, že za města Česovce už máme odstartování 40 regory. Právě teďka na startu v čele s Marianou Výbornou, Laurou Svobodou, Eliškou Královou, Lucí Dotvadou, Adelou Pazistovou. První a druhé místo a taky v cíli, ale ještě tak velký a tak 67, 72, ale je to tak. Sára Škubalová, Tufo CZ z Rokovice na prvním místě, Nela Drábková, čistý spod na druhém místě, Laura Svobodová, Adastra Cycling, třetí pozice, Nela Vítková, Bajku město Touškov, čtvrtá pozice, pátá pozice, Mariana Výborná, ztráta 12 sekund na první Sáru Škubalovou, z Česka Vanessa Bohánská, sedmička, Lucie Gottwaldová, takže to jsou naše závodnice, které naprosto odpadly v síly. Vidíte, když se podíváte, dáme do pozdání. Takže mistr rozhodčího startuje závod a je to tady! Tak je to jasný balík 49 závodníků, 19 se hledá na paměťa Sedmíka. Ten houf a ten prach, který se bude zvedat zatím za ním. Závodníci nám budou vyze v oblaku dýmu, až potom stoupá. Na Sebastian Pňavský, tým Silviny. Takže kámo sebe, to je neskutečný výkon, protože 9 minut 6 sekund, to je čas tvýho závodu a jdeš úplně osamoce. Lidně mohl si ty ruce zvednout a užívat si tady tu rovinku. My ti gratulujeme velkým potleskem a uvidíme. Uvidíme, kdo bude na té stříbrné pozici. Stříbrná, bronzová, stále ještě neobsazená. A já už to teďka vidím taky úplně osamocen. Číslem 24, Denis Jogl, CK Loko Rakovník. Stříbrná pozice právě teďka v cíli. No a bronzová pozice. Tam je to ale ještě velký souboj. Dámy a pánové, pojďte podpořit. Velký souboj u konce 122 a 105. Ale je to jasný 123. Na 122 bere Dojtěch Rada, Skien Bike Kunín a čtyřka Samuel Mucha. Čtvrtá pozice, tolik neoblíbená, Bramborová, teď už nám dojíždí závodníci na páté, šesté a sedmé pozici. Sedmou pozici Michal Bradáč a osmou Michal Viktora Ondřej Bukovský. Devátá pozice a desítku nám uzavře Dukla Adam Havlíček, 12. Josef Hon, 13. Martin Hejzek, 14. Zlatá medaile, sudější, Jakro Hajduková. Maminka jí doprovodí, opatrně, stupně jsou vysoký. Servis, čím? Díky! Gratulace Pipo, Jitíška, ředitel Českého poháru Petra Marka a věcná cena od starosti města Toškova Lety Zajíčkové. Takže to je naše vítězka Nikola Hajduková. Pokrčíme kategorii Kulky na třetím místě Martin Andrejí. Na místě druhém Matouš Rybář, CK Loko Rakovník. Na prvním místě Jerry Kovář, Express CZ Tufo Team Kulín. Martin Andrejík je zpozdě, ten samozřejmě je ještě několika týmů, vidíte,
soutěži ještě nejlepšího odložení, ale myslím si, že po tomto výsledku to je samozřejmě nějaká dobytá určitě přijde. Takže zvítězil David Kuráš, Express.cz, Tuchotní Kolín, na druhém místě Matouš Rybář, CK Loko Rakovník a na třetím místě Martin Andrlík. Tak ještě a můžeme si uvidit na poky stupně vítězů. Nejlepší návražené. David Kovář, Matouš Rybář a Martin Andrlík. Děkujeme, kluci. Je tak, že vám pomůže. Tak, super. Máme tady holky 3 až 4 roky. Místě předtím se v závodě pustila Sofie Strnadová. Místě druhé na Jurisová Nová. A místo první Adela Klimentová. Psychology North by Cook. Podívejme se na ty týmový brezy, jak to těm holkám sluší. Golfice na hlavě, paráda. Usměv na loto, foto. Jiná tam Sofinka Stranová, je nebo není třetí místo. Ne, ale už dobře. Takže kategorie holky 3 a 4 roky, na první místě Adela Klimentová, druhá byla Adela Jurisová a třetí tutu bohužel předáme Sofie Strnadová. Opět diplomy, ceny, pokud to jsou profesionální helmy a důležitá diplomy. Ve věkové kategorii 3 až 4 roky. Na místě předtím Maxim Mareček, Kolobrava. Na místě druhé Sebastian Jaroš, Čistý sport. A na místě první Martin Dostál, Akademie cyklistických sportů. To jsou takové ty nové drezy, podívejte se, jak to sluší. Velké logo ACS, Akademie cyklistických sportů. Tak to vypadá, že už jsou všichni pod smlouvou, tam už jako nejsou vytěžení Brita, tam je to jasný. Tam ještě samozřejmě pracuje tým, Tobo Praha, Čistý sport, Akademie cyklistických sportů, připomíná vítězné této kategorie se stal Martin Dostál, na druhém místě Sebastian Jaroš, na třetí Maxim Majček. To je celé, že to prostě nejvíc důsi nepoberou, podívejte se na to. Ještě jednou vzpomínám, ceny předávám starostka města Pouškova, Iveta Zajíčková, Marek a Jiří Ježek. Kategorie 3 až 4 roky, Dostál Martin, Jaroš Sebastian a Maxim Mareček. Co to je? Kategorie holky 5 až 6. Na třetí místě dnes v městě Pouškově dojela Rozálie Stiskalová Profi Sport Cup. Na městě druhé je Dostálová Akademie cyklistických sportů. Místo první v čase 5:49 Julie Lichtová Parku město Pouškově. Český volák městě Pouškově kategorie C1. Z mezinárodní části více než 800 závodníků na startu. A podívejte se,
je. Další kategorie jsou kluci 5 a 6 let. Na třetí místě se dnes v Tůřkově umístí Jonáš Janovský. Sára Škubalová.
Zvedla ruce a dole do cíle, což je super, takže velká gratulace, Lucko, já si myslím, že teďka máš víc jak 45, možná i 50 sekund, možná i minutu na to, než dojedou tvoje a máme 81, teďka prohlo do toho výpalu nahoru, když to takhle sledujeme, tak zatím bez největších problémů, všichni se tam skompaktovali, bylo to neskutečný výdělí, ještě jeden z těch 80 závodníků, jakmile se řekl připravit. Ze 7 nahoře 904 Jakub Tesařík spolu s Davidem Svobodou, je to tak! Máme finish Tesařík, Svoboda, za ním Adastra Cycling Team slaví bronzovou pozici Denis Vašíček a tu neoblíbenou brambou Lukáš Boravský jen bike Kunratice, ale gratulujeme. Tahle čtveřička je ta kompaktní, ten kompaktní balík, který jel od začátku až do konce a Kuba Tesařík a David Svoboda předvedli neskutečný finish, takhle by to mělo tý závodní cyklistice vypadat. Prostě kompaktní skupinka by se měla táhnout od začátku do konce a až ten konec, prostě kdy kluci jdou ze sedla, na těch sprintech by měl pořádně rozhodovat. Ale my stále ještě sledujeme samozřejmě závod, vidíme tady 910, což je David Icha, který právě teďka obsazuje pátou pozici. Davide, ohlížel se ještě přes rameno a myslím si, že to bylo zbytečný, protože máš velký náskok, za to až na šesté pozici, 911, Honza Weissettl, Skin Bike, Kunratice tým právě teďka dojíždí s časem 18 minut a 12 sekund. Jedeme dál, máme ještě stále neobsazené pozice, 76 riderů na trati, my máme teprve 6 riderů do etu, takže ještě 60 riderů s 933 ze sedla, ještě honí potřebný sekundy na sedmé pozici, krásný bunny hop, tak jak se to dělá v technických disciplínách, Vincent Irouš a osmá pozice s jazykem na trzrách, Daniel Kubina, akademie cyklistiky a tady souboj o 9. 10. místo a nepovedlo se a je odstartován, kategorie žákyně 2, český pohár v městě Touškově a
závodnice se vydali na tři okruhy, jeden ten delší 2300 metrů. Pozice, pojďte, stříbrná pozice, Iva Kovaříková právě teďka dojíždí do cíle se zvedlýma rukama, no a se 404 Kateřina Bejerová, Likoku Prachatice, bronzová pozice, takže holky se hodně obtáhly od sebe, vidíte ten časový rozestup po 10-20 vteřin. První, druhá, třetí, další 10 vteřin, tady už vidíme Amálie Gottwaldová, taky další 10 vteřin na dělení. No, čtvrtá, pátá, Kateřina Doucuška. Poslední závod programu Touškovského národního víkendu, zde v městě Touškově. 114 závodníků se vydala svůj trať. Dámy a pánové, jaká je neskutečná palba, podívejte ten oblak dýmu, jaký se znáší tady na Touškovem, tak za to můžou tyhle si borci 114 rajdů. Petr Zeman, město Touškov, bojku město Touškov, Petr Zeman z 11. vítězí v tomto závodě kategorie žáci 2. Ale to není ještě konec, protože do cíle se sprintem s 810 Krištof Bažanta, bronzová pozice, zvedlé ruce na bronzové pozici, David Vašut, 13 sekund ztráta, takže tady máme, to je naše pódiové umístění, 1, 2, 3, Zeman, Bažant, Vašut, takže gratulujeme. A teďka ještě ale do cíle, čtvrtá pozice, ta neoblíbená 809, Honza Faltýnek, a tak gratulujeme, Honzo, máš to za sebou. Přesně, i Honza Faltýnek zaslouží potlesk a Petr Zeman se stává i mistrem Plzeňského kraje, tím pádem, které budeme vyhlašovat samozřejmě při vyhlašování také. Martin Ženíšek na pátém pozici projíždí cílem. S 29 je to Adam Smejkal, Ivar CS Autor Team. I on zaslouží absolutorium, protože tahle trať je náročná. A prosím, tleskejte každému, který dojede do cíle, protože si to všichni samozřejmě zaslouží. S trojkou projíždí Patrik Leinert, Skien Bike Kunratice na 9. místě. A pro desáté umístění si dojel Adam Bradáč, vítěz loňského pořadí českého poháru. A je tu další spurt. Krásné souboje budeme vidět, protože jsme měli 114 závodníků na trati, takže pořád je o co závodit. Další touškovský zástupce Šimon Bravec na 16. místě. Oficiální fotografie samozřejmě musí být, ještě holky se odfotí sami, hodně pěkně kolem ramen. Tak jdem. Výborně, tamhle na Cunka vidíte ještě závodníka, který dobíhá z kategorie žáci 2, a to ty velký potlesk, 3 metry do tisko. Takže to je malá suvka a my jedeme do kategorie žáci 1. Takže dámy a pánové, zde na třetí pozici Adastra Cycling Team a nejtový dojíždíč Denis Bažíček. Na druhé pozici týmový kolega bílo-oranžový dres David Svoboda. Na cyklový kolega s časem 17 a 18 sekund cyklotým kolega Jakub Tesaří. Tak
se chci přijmout gratulace od našich parolympijců, prezidentů Českého svazu cyklistiky a zároveň starostí města Kouštov. Pojďte velký potlesk, jmenujte Jakub Desařídký, místo Dany Couhradka, místo Adel Pašík, třetí podce. Tak kluci se ještě odchodí vedle sebe, bok po boku. Myslím, že tohle budou vzpomínat, jak tenkrát závodil v Kouškově. A tahle fotka bude někde umístěn nad jejich pracovním stolem, tak se tomu krásně zasnula, zaspomínají. A my jedeme dál, dámy, zase postoupíme o pár let výš. A žákyně dva na třetí pozici, Liko Kup Ratatice, Kateřina. První místo Dukla Praha, Hanka Vyková. Hanka Vyková, Iva Kovaříková a Kateřina Pérová. Poslední kategorie dnešního dne, žáci dva. Takže ještě hromadná fotka. Mladej si chce ještě vyfotit najvíce, ne, Segra dostala diplom, takže jdeme. Takže teď už přejdeme ke kategorii žáci 2. Třetí místo, Bike Pro Racing v čase 25.58 sekund, David Vašul. Teď vytrač tady v tou školu Vyšlo Bažan a David Vašut. My ještě děláme oficiální fotografie. Ještě kluci pěkně kolorem jako správní závodňáci. Když jste soukaři, tak stejně musíte být kámoši, tak to prostě funguje. Tak, máme hotovo, takže dámy a pánové, předali jsme